That's easy. Jak jste poznali, tak mám tady hosta a tím je Adam, Pottermáma. Mrzí morák Ady. Dneska jsme se rozhodli, že pro vás natočíme challenge a bude to challenge Kdo jsem? Máme tady papírky, na ty budeme psát vždycky nějaký jméno, nějaké postavy z Harryho Pottera anebo zvířete. Což si užijeme. To tomu druhýmu vlastně můžeme ukázat takhle vám, co to je a on bude hádat, co je zač. Tak doufám, že jste to teda pochopili. Papírky máme, tušku máme a kdo vždycky neuhodne svoji postavu, tak jsou tady Bertíkovy fazolky tisíckrát jinak. Ta nejlepší část celého videa. Přesně určitě. Tak, Adame, můžeš je otevřít. Mě napadlo, že bych je třeba vůbec neotvíral, přece jenom... Dělej, otvírej a hlavně nebudeme vždycky koukat, kterou si losujeme, protože oni mají různý barvy. Tady takhle ze strany je vždycky vidět, co tady je za příchutě. A jsou tady taky kolikrát pěkný hnusy. Třeba zvratky. Snílý vajíčko, suchý z nosu. Přesně tak. Mejdlo je docela dobrý, to vím, to si pamatuju. Mejdlo je dobrý prej, no tak pepř mi nechutnal, ačkoliv všichni pepř. No já nechci pepř teda. Já a taky. Je tady špína. A zvratky taky ne. Já si budu meňkat. No dobrý. No takže takhle jako tady máme připravený fazolky. Kdo to teda neuhodne, jo? Ano, přesně tak, kdo to neuhodne. A dáme to, že vždycky může 7krát hádat, co je zač, a když to po 7 jako neuhodne. Já myslím, když to po 7. Když to po 7 neuhodne, tak si musí dát fazolku. A Adam mi teda bude dávat první nějakou postavu nebo něco podobného. Co bys mohla být? Já chci být koblížek. Doufám, že to tam šlo vidět. Jsem člověk? Ne. Byla jsem ve Fantastických zvířatech? Ne. Pardon. Byla jsem ve 4. díle Harryho Pottera? Ano. Byla jsem v kabinetě nějakýho z učitelů? Ano. V podstatě ano. Dá se to brát jako... Je to prostě kabinet, jo? Je. Lítám? Lítám, ne. Ale prostě je to vtipný jako. Jsem nějaký předmět? Kamenej. Ne. Nejsem. To jsou 4 ne. Jo takhle, že musí být jenom 7 ne, jo? Jo, aha. Jenom 7 ne a Ježiš. Pak už jako bude fazole. To jo? Do pytle zelenýho. Jsem zvířátko někoho z hlavních hrdinů? Bereš jako Golden Trio, že jo? No. Ne. Okay. Pátý. Mám něco společného s Nevillem? Ne. Skvělé. Jsem klofan? Ne. Oh, co jsem? Paní Norrisová. Jsem paní Norris. Pane bože. Pane bože. Umím lítat. Pane bože. Mám něco společného s Nevillem. Tak jo, no. Ale v kabinetu, jako je to ten kabinet toho, že? No jasně, určitě. Já říkám kabinet, jako ona byla učitelský, ale... Takže kusím. Teď mě jako čeká tady... Paní Norrisová je dobrá, prosím. Kaž to nejprve mě, pak na kameru. Dobrý téma, oblíbená. Tak já zavřu oko. Tady to nevypadá nějak špatně, ale... To je tím zvratky. A tady píšou, že to je banál, a nepíšou tady tu ošklivou příchuť. Oh. Kdy píšou ty ošklivý příchuť, tady to nepíšou. Co to, kurňa, zbylo? To byly asi zvratky, ne? Pokaž mi, kde mi tomu čuchnou. Jo, to byly zvratky, to je úplně nechutný, to úplně nechci. Vomit, ale ty jsou takovýhle jakoby oranžový. Oh, to je tady oranžový. To, jo, bylo to oranžový úplně. Jo. No, tak to asi bylo ono, takže Izabelka měla zvratky. Izabelka se a to jsem přesně upřímně chtěl. Jsem záchytný, já jsem mrzí mor. Co by mohl být Adam? Podívej se na mě a hnedka vidíš trola. Nice. Nevím, jestli tam vidíte, ale to nebo? Jsem člověk? Ano. Výborně. Objevoval jsem se v obou dvou sérií Harry Potter i Fantastická zvířata? Ne. Výborně, takže to brombal nebude. Tak, jsem člověk, který byl jenom v Harry Potterovi? Ano. Výborně. Objevuju se ve všech dílech? Ne. Takže se objevuju od nějaký části, teda dál? Ne. Dobrý. Jsem postava, která je ve vícero dílech. Ne. Takže jenom v jedno. Jo. Aspoň nějaký to ano. Kolikže už mám na 4? Jo. Takže jsem postava, která je z Harryho Pottera, objevuje se jenom v jednom díle. Nosím turban? Ne. V jednom díle, tyjo, co se tam ještě objevuje jenom v jednom díle? Jsem nějakým způsobem zvěromák? Ne. I když to, tady ta hloubka vás tam objevala i potom. Takže jsem teda člověk. Ano. Já už se pojibu na takovém ledě. Jsem někdo ze studentů? Ne. Je to tam. Takže Adamku. Doufám, že si vybereš nějakou... Takže to byl někdo z učitelského sboru? Přesně tak.
Ach jo, to tam byl v jednom díle. Lockhart. Ano, byl jsi Lockhart. A hlavně, že to víš teď, víš? Já říkám, zeptám se na učitele, ne, to je malá šance, spíš studenti, to je větší šance. Zavři v oko brouku. Tak a tahej. Nějakou laskovinu. A to se mi líbí. O, dobře. Banán. A to klidně spolknu, hele. Jdi do máje. Tak jo. No, to je dobrý, ale. Je mi to jasný. Tak je tady pěkný vedro teda. Ale ty budeš. Hele, tam určitě jede Dobranovic ten vlak. No určitě, České dráhy Dobranovic. Jo. Tady to nemůžete vidět, koho jsem tam napsal, ale nevím, jestli zase píše správně ty písmenka, to je jedno. Ačkoliv to teda čtu skoro denně, ty to ale prostě se to nikdy nepamatuju. Tak, postavu máš vybranou a můžeš. A jestli tam ještě banán, tak se ho beru. Jsem student? Ne! Jsem člověk? Ano. Jsem chlap? Ne. Jsem učitel? Ano. Jsem Dolores? Ne. Triloniová? Ne. Ale můžeš hrát dál? McGonagallová. Sakra. Yes! Já nebudu mít fazolku. To je skvělý. Já jsem si říkal, že to bude celá těžký, protože když se ptáš, jsem člověk, tak ty si budeš mít, že jsem člověk. Nic. No. Tady. Jsem zvíře? Ne. Tady jsem člověk? Ano. Jsem z Harryho Pottera? Ano. Mám blízko ke Golden Triu? Ne. Jsem z Fénixova řádu? Ne. Jsem smrtě? Ano. Mám mastný vlasy? Ne. Takže to nebude Severus. Jsi žena? Já jo. Je ta postava ze Zmiozelu? Ano. Má blondětý vlasy? Ne. Má blízko k drakovi? Ano. Jsem tak blízko. Je ve stejném ročníku jako Harry? Ano. Je to někdo z dvojice Crab a Goyle? Ano. A jaké? Teď se tref. Já vždycky, když mám pady na 50, tak já se netrefím, já to o sobě vím. Ach jo, tak ty konci jste jenom ty podobná to z těch dvojí. Ona bude určitě po mně, ty vado. Jsem krep? Ne. Jsem Goyle. Já vždycky, ale když mám pady na pady, tak prostě si vyberu tu špatnou. Jseš Goyle. Tak pojď, Goyle, dáme si to. Ne, to se nestalo tady to. Je, to byla asi tak. Jiu, to je nějaká hněda. Hněda jak brambora, co to je? Já to ochutám, úplně dobrý to teda není. Ale ještě to teda jako dá. Měl by to být buď párek, anebo špína. Já opřímně nevím, jak chutná špína. A na co to bude ta špína? Špíra. Ale jako, že by to bylo úplně hnusný, to ne. Ale chutná mu, vidíte to? Hem. Hem? Jsem student. Ne! Jsem zvíře. Ano. Jsem Harry Potterovi. Ano, já teď říkám jako co, jako Harry Potter, já myslím, jako jsem musí postavit jako co. Ne, ještě toho trochu. Jsem i ve Fantastických zvířatech. Může být. Mám mě rád Hagrid. Může, není to jako jeho oblíbený, ale obecně to spadá do těch zvířat, ale jako ne úplně oblíbený, že to já nevím. Je to nebezpečný zvíře. Ne. Má křídla. Ano. Je to pták. Ano. Je to Hedvika. Ne. Je to papušík. Jo. Já říkám papušík. Nebudou. Chápete to? Tak, ty tak pojď do mě, budeš. Au. Co dě? Budeš toto. Takže, jsem člověk? Ano, také. Trvaný zvěromák? Nejsi zvěromák. Jsem na půl člověk, na půl zvíře? Ne. Jsem z té strany zlejší? Ne. Jsem někdo z pobertů? Ne. Když tam byli všichni jako zvěromáci. Objevuju se v Bradavicích? Ano. Jsem spojený s nějakou kolejí? Ne, naší fazolku. Ne, já prostě to hrám. Tady ty hry asi nejsou úplně pro mě. Jsem nějaká postava, která Golden Triu nějakým způsobem přihoršila nebo nějak urážela a tak? Že na ně byla prostě jakoby zlá nebo jak to mám říct? Ne. Že jako pomlouvala jako ta hloubková třeba v tom denní vešce? Ne, to ne. Ještě jednu. Jak může někdo být jako taky člověk? To nechápu, počkej. Já se budu proklínat, až to budu vědět. No to si pije, že budeš. Mám nějakou typickou barvu? Ne. Nemá typickou barvu, teda chlapec. A mu to ukážu, jo. Je Madame Maxim. Chudák Olympa, ty. Ano. Tak na Olympu. Na Olympu si dej. Na Olympu. Je, zase hnědá. Ty jo, zase hnědá. Zase špína. Zase stejná chuť. Stejná.
Chápete to? On narazí dvakrát na stejnou fazolku. Vegetujeme, to je přestávka. Abych tady toho nelitoval, to skvětnost udělám. Tak, tady to můžete vidět. Jsem Ronald Weasley. Ne. Tak nic, jsem člověk. Ano. Student. Ano. Jsem Harry. Ne. Harry Potter. Ne. Jsem Hermiona Grangerová. Ne. Sakra, to už teď budu klidnit. To vypadá jak Sirius Black. Jo, no. Máme tamhle pejska. Co jsem tak chtěla říct? Jsem ze Zmiozelu. Ne. Jsem Lenka Láskorádová. No! Ach jo. To nemůžeš musíte... mi udělat nějakou radost, že bys ne, si to vzala. Musí, musíte mu číst myšlenky, víš, jako. No. A to ještě nevíš, kdo prohraje, tak sežere celou krabičku. Ne, kecáku. Poslední kolo a já se asrám se no, už předem. No úplně poslední postava. Já už si můžu dát předem tady tu. Poslední postava. Já se prostě ale fakt snažím tu strategii prostě jako u toho Goyla. Prostě hezky postup. A ty tady říš Ron, Hermiona, prostě úplně střílíš a pak to se tak ještě ke všemu dáš. Jo, ten je. Zase pes. Tam je pobří pes. No, tak jo, tak já to mám tady napísané. Tak pojď do mě, tak. Vertikový fazol, ty už si můžeš asi předem, víš? No jasně, tady tu pěkně co vylezla. To je pekrutka určitě. Jsem zvíře. Ne. No. Dej našim takže fanouškům jsem... pěkně ještě poslední fazolečku. Jsem teda člověk. Ano, také. Výborně. Mám něco společného s Madame Maxim? Ano, také. A tady by to mohlo být docela lehký. Mám rád Golden Trio a zejména Harry. Jsi perofil? Já mám hádat, ne? Ano, také. Zastupovala ho profesorka Červotočková? Ano. Tyva, já nevím. A, že dobrý. Poprvé jsem uhodl Hagrida. Jo, uhodl Hagrida. Ale bože, díky bohu. Tak a teď ještě nakonec. Ano, také, ano, také. Abyste měli radost ze života, tak já si vezmu jednu fazolku a Adam taky. Nějakou... No počkej, počkej, počkej. Jo. Tak, vytáhni si taky. Cokoliv, hlavně ne pepři, jo? No. Já už teď tady dobře, když to vidělám takovouhle pílou. No, dobrý. Tak jo, tak si pokrmem. Já mám asi pepř. Tak jo, tak schodí do toho. Ty jsi zákazná. Jo, to je dobrá. Zatím tě podívej si do toho modrý, já to asi nepoznám podle chutí. Já mám asi nějaký ironmanovský ústa, nebo nevím. Já mám asi tutti frutti. Podívej se na modrou. Modrá je blueberry. Takže nakonec, ale tady jsou dvě stejný, tak si dáme ještě tyhle krásky. Počkej, to vypadá čím divajíčko. Dáme se ještě takovou světle modroučkou. Tak tohle je mejdlo. Já mám asi tutti frutti. Nebo to tam. Ne, tak je mejdlo. Ale mě to chutná. Pojďte jí bláče. Mě to chutná. No tak vidíte, jaký je Adam kekelník. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě se mrkněte i k Adamovi na kanál. Ale hlavně tady dejte like samozřejmě, protože Izabelka je nejlepší. Necháš mi to dobře. Jmenuje se tam Potr Máma a natáčeli jsme tam taky ještě jednu challenge, takže se určitě na to mrkněte. Je to s takovým tím dentálním roztahovačem, takže myslím, že to je i docela vtipný, možná. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, Adamovi určitě taky. Jestli nás ještě neodebíráte, hoďte tam i odběr a já se budu těšit u dalšího videa. Ty seš podvraťák. Oh.